Takže čaute a vítam vás všetkých znova na ďalšom streame, na ďalšom live prenose. Tentokrát je to už diel 16 a teším sa, že sa nám to takto v kvázi rozbehlo a že je záujem hostí sem prísť a porozprávať ich príbehy, pokecať s nimi a vlastne mať nejaký príjemný pokec o tom, čo nás všetkých baví a čo nás robí šťastnými, a to je vlastne motorsport a jeho taková odnož simkecing, respektíve sim racing. Vítam vás všetky, ktorí už ste tu a som rád, že ste tu a budem rád, keď a v podstate tí, ktorí ste ešte nehodili subscribe a pozeráte toto, či už teraz vlastne live alebo offline, a hodíte mi vlastne subscribe alebo like na stránke facebookovej, ktorú môžete nájsť v popise tohto videa. Takže budem vám ďačný za to. Dneska je v podstate, ako som spomenal, 16. diel a môjim ďalším hosťom bude Peter Lisa, alebo Petr Lisa, ja som ho volal v podstate Peter v kuse a som to aj písal vlastne do plagátov a do pozvaniek, že Peter, a on, že ja som Peter, tak som sa mu ospravedlnil. A takže Peter Lisa je náš ďalší hosť, za ktorého som takisto veľmi vďačný, pretože Peter má veľké skúsenosti v oboch oblastiach, či už je to reálny motorsport alebo sim racing, v kuse hovorím simkecing. Je veľký, veľmi super príkladom a veľmi sa hodí pre náš vlastne broadcast z toho dôvodu, že v podstate Peter si vybudoval svoju cestu spoza takéhoto domáceho simulátora až po to, že sa vedel dokázať za reálny volant, a to nie je hociakých aut, a jedných z tých vlastne najrychlejších špecifikácií, aké vôbec existujú, ktorými sú napríklad LMP3. Takže určite bude o čom baviť sa s ním, teším sa. Určite ho vyspovedáme, dáme mu otázky a budeme sa pýtať takisto, a chcem, aby ste aj vy sa zapojili, budem rád, keď sa zapojíte, a bude to vedené takou formou voľnou, že kľudne sa pýtajte Petra, čo máte na srdci. Na konci tohto streamu, respektíve na konci toho, čo sa popýtam ja, čo bude rozhovor, a bude priestor na to, aby sa diváci popýtali ich otázky, no a samozrejme Peter bude zodpovedať každú jednu otázku, no a na konci a zodpovieme každú jednu otázku a na konci vlastne vylosujeme spomedzi vlastne každého jedného, ktorý položil otázku, a ten, ktorý bude vylosovaný, bude hodný výhry vlastne $20 na nákup v Steame, takže sa teším. V podstate sa môžeme pripojiť na chalanov. Dneska budem mať aj môjho vlastne pomocníka alebo spolu vyzvedateľa Martina Mihalika. Takže idem sa na nich napojiť a môžeme začať tento stream. Ahojte chalani, ešte raz všetkých vás vítam. Som rád, že tu vidím vlastne stálice a tváre, ktoré sa opakujú. Takže ideme na to. Napojíme sa na chalanov a môžeme začať so streamom. Takže ešte raz čaute a poďme na to. Sa ten český pohár, čo ja zvedem. Čaute chalani, počujeme sa? Ahoj, ahoj, zdravím všechny. Ahojte, počkajte, yes. Ja si vás takto zapnem na kameru. Má vás obidvoch na stream momentálne, takže už sme všetci live a chcel by som vás týmto oficiálne privítať, aj keď my už kecáme s chalanmi nejakú tú sekundu, a samozrejme o motorsporte väčšinou a o športe ako tak v celku. Zdravím Petra Lisu, ahoj Peter. Ahoj, ahoj, ja vás zdravím všechny diváky, kto sledujú, všechny simracers. Ďakujem týmto vlastne za prijanie pozvania a za to, že si vlastne prišiel a si ochotný nám v podstate vyrozprávať svoj príbeh, ako si vlastne ty sa prebujoval, pretože tvoj príbeh je, myslím, taký zaujímavý a ako som už spomínal, je taký ukážkový toho, že v podstate čo človek môže dokázať spoza takého domáceho simulátoru, ako si povedal aj ty, že začínal si na stovičke a dostal si sa až vlastne za reálny volant a takých špeciálov ako napríklad LMP3 a podobne. Takže ďakujeme. Ja taky moc ďakujem. Martin, čau, vítam aj teba. Čau, čau, čau. Dneska som už stihol.
Toto je náš zanietený relista, vyrušil som ho z jeho rally tréningu, takže vážim si aj ty, že si prišiel a že si prerušil svoju srdcovku rally a že si nás joinol a môžeme spolu pokecať. Takže ako som hovoril, Martin, aj ty kľudne, keď budeš mať na Petra nejaké otázky, čo ťa bude zaujímať, kľudne mi do toho vstúp a opýtaj sa Petra. No dobre, ideme na to. Peter, a chcel by som v prvom rade začať tým, ako vždy začínam každý jeden stream. A chcem sa ťa spýtať, v podstate momentálne je tá kríza, koronakríza. A chcem sa ťa spýtať, v podstate, ako vyzerá tvoja denná rutina teraz v týchto nevydaných časoch a v takýchto nezvyčajných časoch. Ovplyvnilo ťa to nejakým spôsobom, alebo v podstate, čo robíš, ako vyzerá tvoj deň momentálne? No tak moc mě to úplně neovlivnilo, protože samozřejmě jsem jenom furt v práci nebo na tréninku, takže můj den začíná prostě ráno, nevím, 7., 8. hodina, jdu do práce. Já samozřejmě mám ještě jinou práci, mám jinou firmu, takže dělám správu IT, takže řeším do odpoledne de facto správu IT na úřadech a tak dále. No a potom přijdu, jdu na trénink, snažím se fyzicky připravovat nějakým stylem a pak de facto od nějakých 9 hodin od večera mi pak začíná další práce, to je motorsport, takže pak pracuji do večera, nevím, do rána, do 2, do 3 a takhle to jde vlastně furt. Čiže aj teraz v podstate v tejto kríze, hej, v podstate tebe funguje všetko normálne, ako za normálnych okolností, ako ťa to neovplyvnilo moc, že ja neviem, že si prišiel o prácu alebo o nejaké množstvo práce? Ne, de facto ne, neovplyvnilo nás to, de facto zakázky máme, ale spíše teďkom problém samozřejmě komponentů, grafických karet a tak dále, takže spíš teďkom bojuju za to, abych sehnal nějaký komponenty, aby jsme měli co vyrábět, no ale jinak v pohodě jako. Mm-hmm. Super, tak to je super. To ma teší. Dobre, v podstate prejdeme celou tvojou kariérou. Chcel by som sa ťa popýtať veci, v podstate, ako to u teba bolo, že čím si si musel prejsť, aby si sa dostal tam, kde si, pretože v podstate určite to nebolo ľahké sa dostať do tej pozície, v ktorej si momentálne. Takže v podstate, ako to začalo u teba? Kedy si ty prvýkrát si pamätáš, že si začal vnímať motorsport ako tak... Tak já už jsem ho začal vnímat od mých dětských let, ale samozřejmě motorsport je otázka financí. Viděl jsem tady u nás ve městě si jezdili nějaký motokáry ještě, takže mi to strašně nadchlo, ale bohužel to bylo úplně nereální a i finančně a všechno. Takže já jsem začal vlastně přes polníma běhama, začal jsem běhat. No a pak postupně jsem se dostal k nějaké kolu, nějaká kariéra a následně po té kariéře jsem vlastně začal se zajímat o sim racing a jako takového ježdění, no a pak se to postupně jakoby dál rozvinulo. Takže je to už minimálně přes 20 let, no, mm-hmm. Když jsem se začal tomu sim racingu dostal. No a ty si v podstatě, čo jsem já si čítal o tebe, jako takú prípravu na toto, tak v podstate ty si robil, si hovoril cyklistiku, tiež si to robil akože na takej dosť vysokej úrovni, že? A v podstate koľko si mal roku, keď si začal tú cyklistiku? Tak ja si myslím, že to som začal asi kolem tých 8 let, tam práve som byl nejaký závod do vrchu a ja som nejaký skládačce, takže táto mě tam samozrejme přihlásil, i když ja som běhal v té době závodne, no ale pak som nejak omylem vyhrál ty závody. Takže potom mě vzal nějaký tady tým z Nejtku a začal jsem jezdit na kole. No a postupně se to tak jako vyvrbilo, že jsem jezdil a pak vlastně jsem skončil až v reprezentaci a vlastně jsem jezdil na světové závody a tak. No. Tak to je paráda. No a kdy jsi vlastně s tím skončil? Skončil jsem před olympiádou, když jsme se de facto kvalifikovali do Sydney. A potom vlastně byl de facto takový můj konec téhle kariéry. A pak jsem se začal věnovat jakoby počítačům a tak, protože já jsem se k těm počítačům taky dostal tak jako dosti náhodou a jak já jsem oficiálně zubní laborant. Aha, wow. Tak ty máš takovou tu
srandovný príbeh. No dobre, a v podstate to ma zaujíma, že ty sa dostal na olympiádu alebo nedostal sa, no, Ne, nakonec jsme se kvalifikovali, nakonec jsme nejeli naše čtyřčlenné kvarteto. Byly tam trošku nějaký problémy a bohužel to nevyšlo. No. Takže já jsem strávil vlastně nějakých sedm let v Dukle Praha, takže jsem si prošel od vlastně jako Jiskry Nejdek, pak jsem šel do Dukly Praha, de facto jsem nastoupil, myslím, že ve 14. Už jsem byl v Dukle Praha a bydlel jsem na kasárnách mezi vojákama, takže jsem měl takový docela divoký život mezi zelenýma mozkama docela dost dlouhou dobu. Si myslím, že mě docela i ovlivnilo takovou disciplínou. A strávil jsem tam fakt dlouho, no, 7 let. A měl jsem ještě takovýho trenéra, takovýho šílence. To byl ruský člověk, plukovník. A to byl prostě jaký magor, jaký blázen. Vždycky říkal, kdo u mě vydrží jeden rok, tak se v životě nestratí. A tam byl 7. Takže, ale jako bylo to hustý, no. Ty tréninky byly šílený, takže já jsem najezdil asi na kole 30 000 ročně. Wow, tak to klobuk dole. To se chcem spýtat, že důvod, proč jsi skončil, byl ten, že v podstatě nekvalifikovali se a neviděl si v tom nějakou budoucnost a bylo tam nějaké zranění, alebo... Ne. Ono to byl, ten můj příběh byl docela takový divoký, protože samozřejmě... Asi bych, nevím, jestli se to dá říkat, ale dalo, jak bych to řekl, no. Bylo to otázka dopingu a bylo to otázka určitých, jak bych to řekl, český prasáren. Co se týče toho, já jsem, když jsem udělal český rekord a byl jsem mistr republiky několikanásobný a všechno, tak samozřejmě jde člověk na doping a musí být čistý. Já jsem vždycky byl toho zastánce, že jsem nikdy nic nechtěl brát. Bohužel v této době na té Dukle tam to trošku fungovalo jinak a člověk, když si něco nevzal, a já jsem si nevzal, tak samozřejmě mi řekli, nejdeš na závody, no a když přijeli ze závodu a zavolali si mě a řekli, no, ty jsi nebyl na závodech a když nejezdíš na závody, nemáš výsledky a když nemáš výsledky, tak tady vlastně nemáš co dělat. Takže de facto, když tam člověk nedělal to, co mu přesně řekli, tak byl velký problém. Samozřejmě se tam dělaly i jiné věci, šílenosti, takže že se schazovali určitý lidi, takže když byla Dukla Praha, Dukla Brno a někdo se tam navozil, tak jsme ho museli sestřelit. No prostě z šílenosti, takže a další věci. To bylo vlastně v době, ne, to nebylo, to už nebyl komunismus, že? Ne, to bylo těsně po, ale říkám, dělali se tam ještě strašné věci, asi bych to tady nemohl říkat, protože jasný. To je velký problém. Dobré, super, jsem rád, že jsi mi to takto vysvětlil a mám představu. Ale určitě jsem nechtěl skončit a pro mě to bylo jako šílený, protože jsem strávil v reprezentaci 7 let a byl to pro mě jako takový ten sen, dostat se na olympiádu a už jsme to de facto měli a pak se to všechno zvrtlo, no, bohužel. No, jasne. No dobré, no, v podstatě potom si ty začal hovoril, si povedal, že si začal venovat počítačom, no a asi s tím v podstatě přišel aj ta idea, že si začal nějako jazdit sim racing, hej? Dá se tak říct, já jsem byl jakoby zubní laborant a o počítačích jsem moc nevěděl, ale jak jsem byl de facto z toho úplně hotový, protože člověk se pohybuje úplně někde jinde, že jo. Byl jsem v reprezentaci, furt jsem lítal po světě, jezdil a tak a najednou prostě jsem se ocitnul jako zpátky v kaslicích a byl jsem úplně z toho jako hotovej. Takže jsem si říkal, bože, co budu dělat, no tak nakonec jsem nastoupil jako zubní laborant, co jsem vystudoval, ale to mě úplně moc nebavilo a začal jsem se věnovat počítačům. No a jednou jsem se přihlásil na nějaký výběrový řízení na správce do jedné firmy a to mi vyšlo, tam se mě ujal můj kamarád Jaromír Háje, který vlastně se mě ujal, naučil mě základní věci a postupně jsem se do těch počítačů nějakým stylem dostal a pak, protože jsem chtěl jezdit, závodit autama, tak samozřejmě na motokáry nebyly peníze nic, takže jsem jezdil aspoň jakoby na tom sim racingu. Takže jsem začal na židli jako klasický člověk, židle, plastový volant, nevím, co jsem měl, ještě nějaký Momo. A postupně jsem si to upgradeoval víc a víc a víc. Paráda. Tak, na kterých simulátorech si začínal?
keď sa tak môžeme spýtať. Ježiš, to nebyl ešte, to bylo ešte před R faktorem, teď nevím, jak se to jmenovalo, něco F1, něco, na tom jsme jezdili. Vím, že jsem na to měl nějakou jednou světovou ligu, tam jsem to i vyhrál, poslali mi něco z Ameriky, nějakou výhru, takže to bylo jako velikánský úspěch, ale vím, že jsme to ještě jezdili na modemu, já jsem si tenkrát platil i jezdenko, to bylo strašný, takže tam byl problém s připojením a bylo to to. Pak samozřejmě přišel R Factor, tam jsem jezdil na simracing.cz serveru, kde jezdili de facto všichni, no, a tam tomu jsem se už pak začal jako fakt hodně věnovat a jezdil jsem, propadl jsem tomu, jezdil jsem 5-6 hodin denně jako blázen a pak jsem si postupně začal kupovat, co jsem vydělal, nějaký hardware a železo, takže asi tak, no. A postupně jsem to zlepšoval a já jsem prostě chtěl vždycky dosáhnout takového toho, co nejvíc, největšího realismu, takže jsem vždycky našetřil na brutální drahé věci a když mi třeba přišel volant a manželka se mě ptala, bože, kolik to stojí, tato blbost, tak jsem jí řekl, no, 5 000, že jo? A ona říkala, ježiši Kriste, 5 000, tohle, no dobře, no. A já jsem jí řekl, že to bylo v eurek, že jo? takže de facto všechno bylo minimálně o 1 000 níž, ale já si myslím, že to znají tady všichni, asi si mrejstři a když to také obhajujou doma. Určitě, no. A teraz mi povedz, že v podstate, keď si sa vlastne sim racing, prečo, alebo vlastne motorsport, prečo teba zaujal a hlavne z akého dôvodu ťa to zaujalo? Bol si taký, že zanietený fanúšik, ja neviem, motorsportu, aut a ja neviem, proste tej histórie, alebo je to skôr z toho hľadiska, že ty ako športovec a hlavne ako vlastne cyklista si robil tie šprinty do vrchu, tak si mal pocit taký ten, že chcel si v podstate s niekým súťažiť, ten súťaživý charakter a chcel si vyhrávať a byť čo najrýchlejší. Určitě no, tak to bylo hlavní to, že jsem prostě chtěl závodit a něco dělat, protože jsem závodil odmala, takže ten sim racing byl relativně pak v té době jakoby dostupný a de facto, že jo, mohl jsem jezdit doma a hlavně prostě vždycky se mi líbily strašně moc motokáry a vždycky jsem chtěl závodit na motokárách, tak to byla taková jakoby náhrada a pak jsem prostě chtěl zase vyhrávat a dělat něco jiného a proto ve sloganu mám vždycky Born to be first. Jasné. Tak ty si taký senov odroda. Odroda senovcov. Ten. Buď prvý, alebo nič. Přesně tak. Druhé je pro mě jako poslední, takže to je prostě o ničem. Ale ano, tak to je super. Má takú mentalitu. Akože ono, je to v podstate tak nadsadzené, ale v živote musíš, asi si myslím, že chcieť mať tie najvyššie úspechy, aby si bol schopný niečo dosiahnuť. Lebo ako náhle upustíš na to, že nechcem byť ten najlepší, tak a podľa mňa vtedy sa už akože prestane, nie že dariť, ale človek nie je schopný dosiahnuť taký výsledok, akých... Asi tak, no. Mám rád takový tie nereálne veci. Jo. Áno, tým sa ja stotožňujem, to je tiež vnímam, tak všetko. A mám to tiež rád. Tak. Takže preto sme sa aj takto dali dokopy, lebo nás spája ten istý. A myslím, že vieš, ja napríklad aj keď niekedy s niekým robím tie debaty, teda s niekým sa rozprávam ohľadom sim racingu a takto celkovo závodenia, tak ja niekedy, nie že nechápem, ja sa snažím vždy pochopiť všetkých, len mne niekedy ide proti tomu môjmu zmýšľaniu, tej mojej náture, že keď mi niekto povie, že idem si zajazdiť, ide jazdiť nejaký šampionát a on mi povie, že si ide zahrať šampionát preto, aby si zajazdil alebo preto, aby sa zviezol. Mne to akože, ja to chápem, že niekto, nie vždy každý je taký, že chce byť prvý, len ja vždy, a keď jazdím nejaký šampionát alebo niečo, tak ja vždy to jazdím preto, pretože chcem byť najlepší. Ako náhle stratím tú motiváciu toho, že není tam tá možnosť toho byť najlepší a dostať do seba to najlepšie, mňa to absolútne prestane baviť. Takže to mám úplne stejne, no. Takže, tak. No a vidíš, napríklad ty si prvý takto, a tak možno nie prvý, určite zase nemám to veľmi posledované, ale z takýchto reálnych pretekárov československej scény, čo povedal toto, že buď prvý alebo nič, lebo teraz dobre, ja to poviem zase z tej rally scény, že sledujem tú Česku, našiel som také videá, že robia reporty a tak, a každý jeden po tých rýchlostných skúškach, keď sa ich pýtali, že čo si spokojný, a všetci, že no tak ja sa snažím dojsť,
a tak, aby sme došli a že no, však sme sa povozili a fakt asi len dvaja boli takí, že o, nevyšlo mi to, že naštvaný a tak, že do frasa výsledok, že tam kopal do steny a že fakt, že tá väčšina, že má tie možnosti, že fakt na R5-kách tam naložení sú všetci, proste brutálne auta je tá technika, ale podľa mňa kus tá psychika, ako ja neviem, ako to brať, že chcieť proste valiť, že som na preteku, tak sa sústredím na ten závod, že proste teraz som tu a všetko tomu dám, stravu, raňajky, všetko si rozložím, nech funguje na ten výkon a nie, že všetci sú tam tak, jo, my sme sa prišli previesť a tak, ako ty nechcem nikoho uraziť, ale že proste som ostal taký zarazený z toho, že to je takto to tak, je. No. Tak je pravda, že ja som bol vlastne, ja som vyrústal vlastne na tý Dukle a tam asi vůbec jako bych si to ani nemohl dovolit něco takového říct, takže tam prostě jsem měl za úkol vyhrát a tam se šlo za každou cenu a šlo se tam přes mrtvoly, jak já říkám, takže tam se dělaly strašné věci a prostě tam ale za každou super. Cenu. To je super, já mi se to páči a tak to má v sportě být. Já jenom, když vzpomínám na to, tak nás třeba, když náš stres stal, tak nás dal s hokejistama na zápas. My jsme vlastně byli cyklisti, měli jsme jenom náloketníky na kolena. No a teď řekli, že budeme hrát hokej s hokejistama. Já jsem teda za celou dobu neviděl puk, a jenom že jsem lítal přes ty svodidla, že jsme byli zbytý jak koně, takže takovýhle tresty jsme měli, nebo jsme hráli rugby s medicimbálem, takže vždycky byli zlomený nosy a takovýhle věci. Takže tak jsme si vyřizávali jakoby účty. No. Ano. Paráda, takého trénera by som chcel. No, hej. Ale ešte, aby som sa vrátil k tej téme, aby som obhájil v podstate ten sim racing takých tých ľudí, ktorí vlastne to robia tak, že povedia si, že idem si zajazdiť. Na druhej strane to chápem, pretože a myslím si, že aj preto naberá sim racing teraz na tej popularite, pretože tie komunity sa v podstate spájajú a zväčšujú hlavne z toho dôvodu, že veľa ľudí to vníma ako taký oddych, že v podstate ľudia sa spoja v tej komunite a nevnímajú to ani takto, to ako, že my sme z tej športovej stránky, sme vyrastali všetci ako športovci a vnímame to ako niečo, že chceme byť v tom najlepší, ale veľa ľudí to vníma tak, že a úplne to chápem, že príde večer domov z roboty, zapne si a má v podstate komunitu, v ktorej sa môže v podstate porozprávať a počas toho závodenia zažiť ja neviem, nejaké srandy, rieši to spolu a ako komunita a akože ja to, z tejto strany to chápem, no len vravím. A ako sme sa zhodli my traja, z nášho uhlu pohľadu a z našej mentality to v podstate nám nedáva zmysel, ale akože ja rozumiem týchto. Však dobre, ešte možno, že ten sim racing, hej, ale keď vezmeš to reálne, že takto má auto za 200 000 a ešte režie a všetko a povie ti na preteku, že on sa prišiel previesť. To hej. To je také zvláštne pre mňa, vieš, že to určite. Hobby je. Znam takový lidi, no, ale asi, jak říkám, je to pak asi o těch penězích, ale člověk, když má do kapsy málo, tak se snaží jít do toho závodu dá do toho závodu maximum a odvíst tam prostě to, co se dá, protože říkám, je to jiný, když člověk má prachy a neřeší to, no, asi tak. Ja stále vravím, že závod, hocičom, súťaž, hocičom, proste to pre toho športovca nemá byť také, že to, akože možno to divne znie, ale že už je, ale že je tam dôležitý ten výkon a výsledok. Že tebe jedno, že ty sa cítil zle, však keď na tým bicykli si makal, nikdy ti určite dobre nebolo, však to poznáme všetci, ale proste bol výsledok a to je dôležité. Jo, nič iné na súťaži, nezáleží nič iné. Přesně tak. A já i tomu sim racingu, jako samozřejmě hodně lidí si myslí, že ten sim racing nebo i ty reální jezdci, jakoby reální jezdci, furt říkají, že to je nějaký hraní na počítači. Já jim furt stále vysvětluju, že tam je taková soustředěnost a všechno, že když jdu závod, já jsem úplně durh a prokcanej. A říkám jim, že to je hodně i fyzicky náročný, takže já se sám i fyzicky připravuju už i jenom kvůli těm sim racingovým závodům, protože samozřejmě, když je člověk fyzicky připravený, tak má delší koncentraci a je schopen třeba hodinu jezdit samozřejmě víc konstantněji, než ten člověk, který za půl hodiny už nemůže a sotva, tak už se nesoustředí na tu jízdu. A ten výkon prostě není takový. Takže i ta fyzička, i pro ty sim racery je prostě zásadní věc a myslím si, že tato fyzická příprava, nejenom ta mentální, prostě fakt by měla prostě být. Pokud člověk chce něco dosáhnout v tom sim racingu. Souhlasím. Súhlasím a preto odovzdávam všetkým sim racerom, ktorí pozerajú, nesete na rytiach a robte niečo za sebou. Budete zdravší a budete dávať aj lepšie výkony.
Určitě. Tak ono samozřejmě, ty mladí simulátoři samozřejmě, že jo, když u toho tráví 5 hodin denně, tak on si to prostě najezdí. Samozřejmě ty simulátory nejsou tak, nebo ty kluci třeba nemají ty simulátory tak nastavený, jako jsou, jako třeba máme my tady, čím víc reálnější to je, tak samozřejmě tím je to těžší. A tak nepotřebuješ tolik až takovou asi fyzičku, netlačí tam prostě 60-70 kg na brzdu, nemá tak force feedback, je to prostě trošku upravený k tomu, aby byl rychlej, ale říkám, to už je zase věc druhá, no. Rozdíl těch simulátorů, to, co děláme my a de facto to, co je ten sim racing. Jasné. No super, dobre, takže sme odbočili trošku, ale v podstate vráťme sa späť na tvoju cestu. Cyklistika, skončil si, v podstate začal si sa venať počítačom, začal si v podstate domáci simulátor postupne vyvíjať do určitej formy. No a teraz mi vysvetli, kedy sa to vlastne dostalo do tej sféry alebo do toho štádia, že si teraz povedal, že alebo čo bolo prvé? Ty si vlastne začal firmu s nejakým... Ne, já jsem si postavil ten simulátor nějakým stylem, měl jsem to už fakt jako docela vymazlený a jednou jsem někam dal video na YouTube a pak to někde přehrávali taky někde v televizi a bylo to takové jakoby show, co tady má nějaký čehun. A tak mě to jako postupně jsem nad tím přemýšlel a strašně mě to bavilo a říkal jsem si, co budu dělat a pak jsem si říkal, a já bych, když bych chtěl závodit jako v reálu, tak potřebuji jako nějaký prachy vydělat a určitě tím ajťákem to plně tak nějak nebude, takže jsem se snažil, říkám, tak já zkusím udělat firmu, budu dělat něco, co mě baví, buď to vyjde, nebo to nevyjde, ale budu se živit něčím, co mě prostě baví, takže já jsem prostě chtěl vždycky stavět simulátory, byla to taková prostě moje etapa toho života. A tak jsem si říkal, dobře, zkusím to. No a utknělo mě v to ještě to, že když jsem si říkal, když to mám takhle postavený, a pak jsem se podíval na svýho tátu a říkám, ty bláho, kdyby on ten simulátor takhle, jako to mám já chtěl, tak on není vůbec schopen to sestavit. Sice bude mít prachy, bude pracháč, ale stejně to není schopen takhle sestavit, protože tomu nerozumí. Tak jsem si říkal, pro takový lidi bych jako mohl něco jakoby dělat a něco jim takového nabídnout. Takže postupně jsem udělal nějakoby firmu, založil, no a já de facto jako byl jsem jenom ajťák, takže jsem jako rozuměl tomu zapojení, jak to všechno má fungovat, ale potřeboval jsem k sobě nějakého konstruktéra, trošku nějakého člověka, který je schopen v té druhé oblasti. No a oslovil jsem vlastně potom Pavla Dyka, který vlastně byl taky simracer, závodili jsme proti sobě na tom simracingu, a on byl velmi schopný v tom konstruktorství. No a postupně jsme se takhle jakoby spojili a začali jsme dělat ty simulátory jakoby spolu. Takže on de facto to, jakoby, když to řeknu, hardwareově nějakým stylem skládal a já jsem to zapojoval a vlastně instaloval. Mm-hmm. Takže jsme udělali takovou dvojku. No a pak jsme začali samozřejmě prodávat ty simulátory. Nejdřív jsme samozřejmě jezdili po různých závodech a tak, aby jsme se nějakým stylem představili vůbec, no a pak jsme chytili jeden kšeft, de facto řeknu dobré, a pak už se to nějakým stylem postupně začalo rozjíždět. Ale je fakt, že jsem si do toho začátku musel půjčit asi necelý milion, abych vůbec ten simulátor nakoupil. A to bylo docela taky takový, ještě to bych možná asi mohl říct, my jsme de facto neměli nic, měli jsme jenom náš simulátor a jednou jsme jeli na okruh. No a tam k nám přišel nějaký pán a říkal, máte pěkný simulátor? A říkám, jo, tak klidně si to vyzkoušejte, zajezděte si. Takže si zajezdil a byl s tím velmi nadšený. No a on říkal, a máte něco jako většího? A já jsem říkal, jasně, my stavíme ještě jaký velikánský a to. A on říkal, no tak to je super, tak já bych možná něco takového chtěl. No, popravdě se přiznám, my jsme ještě žádný simulátory nestavili. De facto my jsme měli jenom tyhle malinké, ale já už v hlavě jsem všechno měl jakoby vymyšlený, jak to bude a jak tak. No a vlastně jsme mu prodali simulátor, který nikdy neexistoval. A ještě byl problém v tom, že my jsme ani neměli kde, protože já jsem byl akorát v garáži. Takže když ten borec nám zavolal a řekl, že to bere, a byl to asi simulátor za 3/4 milionu,
tak jsem říkal, no tak ty bláho, co budu dělat, jo? Takže jsem si lítal tady po různých věcech a snažil jsem se někde pronajmout nějaký prostor, takže jsme si pronajali nějaký prostor. No a postupně jsme začali ten simulátor skládat, ten jsme udělali, to, co jsme měli vymyšlený, prodali jsme mu ho a vlastně vydělali jsme prvotní peníze, které jsme se investovali dál do těch komponentů. No a takhle postupně jsem umořil dluh a pak jsme začali tyhle ty simulátory prodávat a postupně jsme udělali nějaký větší pak biznis. Super, no to je zaujímavé tak to počuť, že... Ale že presne to je ten taký ten zlom, že mať na to gule, ako si ty povedal, že chce to mať také tie gule, možno si to nazbieral takúto vlastnosť aj počas toho tvojho športového akože pôsobenia, ale tie gule, že niekto ti povie, že máte takéto simulátory, vieš mi postavať proste 5-krát taký väčší a ty v podstate nevieš, že či vieš, ale povieš, že hej, idem do toho. Jako popravde to bola jediná možnosť, jak to rozjet, pretože říkam, ja som neměl ani korunu. A bylo to asi ne ideální, ale bohužel jiný začátek nebyl. A je pravda, že když to ještě vezmu na férovku, tak já jsem si stáhl video někde z nějakého YouTube, upravil jsem to, předělal jsem tam na Motorsport Simulator všechno, udělal jsem prezentaci, kde jsem vyfotil halu někde nějakou cizí. A de facto jsem to udělal tak, jakože jsme velmi, velmi velká firma. A pak ten člověk nám de facto jakoby uvěřil, že to, ale ten produkt, který jsme mu dodali, byl absolutně spokojený, byl úplně nadšený a pak to zase samozřejmě řekl dál a pak jsme stavili další ten simulátor, takže byla to trošku taková lež, úplně asi ne fair, ale tím jsme se rozjeli. No. Jasné. Tak to je super vedieť takéto zaujímavosti, to je veľmi zaujímavé pre mňa. No dobre, a v podstate, kedy došiel zlom z toho, že ty si sa dostal za volant reálny? V podstate začal si motokármi, alebo ako to bolo? No, samozrejme, když už som potom vydělal nejakou korunu, tak som si říkal, no, co bych mohl jezdiť, že jo, za ty peníze, co som vydělal, takže ono to moc nebylo. Takže byly nejaké vytrvalostní závody v Hondách, takže jsem si našetřil nějaký peníze a šel jsem do nějakého týmu v Plzni, kde jsem prostě absolvoval nějaký pár vytrvalostních závodů v těch Hondách. To se mi prostě zalíbilo a bylo to super, ale pak samozřejmě ty peníze taky docházely, takže to byl konec. Pak člověk zjistil i, že ono to není úplně takový, jak to všechno vypadá a že se tam švindluje brutálně. Že motory jsou jinak samozřejmě udělaný, pak jinak zablombovaný. Takže nakonec té cyklistiky, kdy jsem z toho byl docela pak špatnej ze všech těch věcí, pak vlastně jsem zjistil, že tady v motokárách, ono to de facto všude. No a pak jsem si říkal, no tak tady už teďko nebudu vyhazovat peníze a budu se soustředit na ty simulátory, že jsem se dál pak soustředil na simulátory. No a pak postupně, když ta firma rostla a prodávali jsme víc a víc, tak jsem samozřejmě i vydělal víc peněz. Ale pak jsem měl de facto jakoby štěstí. No. Já bych de facto, šel jsem tomu naproti dlouhou dobu, asi 15 let, ale jednou u nás trénoval tým, který jezdí vlastně Le Mans Series s LMP trojkama a oni vlastně trénovali u nás tady na firmě. No a byli tady asi tři dny a byl tady vlastně šéf a ten inženýr. No a jak u nás trénovali, tak já jsem jim tady furt mačkal e-scape a furt jsem jim to zapínal všechno a ty borci tady lítali, jezdili na tom a jednou říkám tomu inženýrovi, že jsem schopen jet jakoby rychlejš než oni. Mm-hmm. Tak první dva dny mi jako řekl, že jako ať se do toho nepletu, že já jsem ten, který má mačka z e-scape a oni jsou ty závodníci. Ale pak ten poslední den mi teda říkal, tak to zkus, skválně, jak to zajedeš. No a těm borcům jsem nahulil asi 2 vteřiny, takže docela nechápali. Na tom simulátoru. Na tom simulátoru a pak vlastně jakoby oni docela koukali a koukali i na mý data telemetrický a zjistili, že jak jsem to projížděl. No a ty borci pak trénovali, zrychlili se asi, já nevím, bylo o vteřinu, byli asi vteřinu za mnou. No a pak odjeli na závody a tam vlastně vyhráli nějaký, myslím, že 12-hodinový závod. No a ten šéf z toho týmu vlastně mi pak zavolal na to konto, poděkoval mi, že ten trénink byl přínosem a že vyhráli a že byl strašně spokojený a že mě vlastně pozývá do Barcelony na testování LMP trojky. Mm-hmm. Já jsem v té době de facto neseděl žádným závodním autě vůbec s ničem, jenom jsem vlastně jezdil tady v té motokáře. A je pravda, že ještě předtím, než tohle to bylo, tak
sám jsem si koupil Caterham a absolvoval jsem, myslím, nevím, pár, pět, šest závodů do vrchu s tím Catem. A dva závody snad na okruhu. No, ale jinak ve smyslu neměl žádný zkušenosti. Takže jsem odletěl do Barcelony a tam jsem si vyzkoušel tu LMP3 bez žádná zkušenost, jenom ze simulátoru. Jsem to nabušil. No a bylo tam asi, nevím, 10 nějakých testovacích pilotů. Nevím, nějakým záhadným způsobem jsem byl nejrychlejší. Takže byli v celku se mnou spokojení a byli prostě strašně nadšení, jak mi to relativně šlo. No a pak jsem odjel zpátky a pak za nějakou dobu, nevím, jestli to bylo čtvrt roku, jsem koukal, že je testování v Brně a oslovil mě vlastně Janík Motorsport, jestli nechci přijet si zkusit tu dvoulitrovou normu na okruhu, takže jsem řekl, že jo. No a přijel jsem tam a vlastně já jsem měl asi jeden z posledních a měl jsem jenom půl hodiny, protože samozřejmě jsem víc prostoru neměl, takže nějaký 25 minut a z těch pilotů, co tam byli, tak jsem byl nejrychlejší okamžitě a jel jsem čas hned během půl hodiny 2:0 v Brně. Takže to je docela nadchlo a nikdo nechápal, jakým stylem je to vůbec možný, že nějaký tady matlák z Kraslice je schopen jezdit lepší časy než ty závodníci jakoby reální. Mm-hmm. Akorát, že oni nepochopili, že já jsem měl zhruba 15 let nakrouceno na simulátoru tolik, že to, co já zajedu, de facto to, co Simracer zajede za jeden den na simracingu, tak to člověk zajede v reálu, že jo, za celý rok. Mm-hmm. Takže těch zkušeností jsem měl mraky, akorát šlo o toto převíst jakoby do toho reálu. Ale jak já vždycky říkám, ten simracing jako takovej, nebo ta jízda na tom simulátoru, je těžší než v tom reálu. Nemyslím fyzicky, ale myslím normálně, protože samozřejmě tady máme věm, že jo, nějaký feedback z volantu, oči, sluch, a když má někdo nějaký písty nebo něco, nějaký feedback, tak samozřejmě ze sedačky. Ale to auto reální tomu dává ještě větší feedback. A já najednou v tu chvíli, když jsem přišel do toho reálu, tak jsem cítil úplně všechno ještě 10x relativně jako víc. A prostě jsem byl schopen během 2, 3, 4 kol jet na hraně toho auta a trefit tam ten čas. Takže to mi strašně pomohlo k tomu, tady ten simulátor. A já si myslím, že samozřejmě i ta cyklistika, jako byl jsem na tom fyzicky dobře, samozřejmě má člověk nějaký jiný postřehy a všechno, než asi relativně normální člověk, který nic nedělá. Ale pomohlo mi to a říkám, vzal jsem velmi dobrý čas a pak postupně jsem se vlastně dal s Janík Motorsport dohromady a šel jsem na další testování, kde jsem zase byl tak dost rychlej. No a pak nakonec koupili vlastně vůz LMP3 Nutrend a mělo se startovat v Maďarsku a já jsem měl startovat s tou plackou. Jenomže nakonec se nějak rozhodlo, že já pojedu s tou LMP3. Mm-hmm. A já jsem vlastně v tom autě nikdy neseděl, vlastně v této LMP3, a nikdy jsem neseděl na okruhu v Maďarsku. No a vlastně jsem tam odjel, de facto měl jsem nějakých, já nevím, 2x10 minut, protože tam byla vyvěšená žlutá vlajka, takže jsem měl 2x10 minut tréninku v té LMP3 a pak jsem měl jenom kvalifikaci a pak jsem měl ostrý závod. Takže nikdo nechápal, jak jsem se rychle aklimatizoval v tom autě a já si myslím, že jsem skočil, teď nevím, jestli jsem byl čtvrtý i mezi těma GT3, takže to byl pro mě úspěch, že jsem dojel a hodně takových těch jakoby rádoby reálních jezdců čekalo na to, že to rozsekám a že budu marnej, protože jsem v té době furt byl takovej braný jakoby počítačový hráč, který prostě jenom sedí a umí to na počítači, ale neumí v reálu a byl jsem strašně rád, že jsem jim dokázal, že můžu být stejně dobrý nebo i lepší. A vlastně tohle to byla vlastně celá ta moje cesta, co jsem vždycky chtěl dokázat, že to, jak mě oni brali, že jsem furt jenom simracer a že prostě nic jiného jako nedokážu, tak jsem jim chtěl dokázat, že to prostě jde a že budu lepší než jakoby ostatní a oni. To bylo to stejné jakoby na kole, protože když jsem začal na kole, tak taky mi všichni říkali, že budu jenom jezdit a nic nedokážu a pak jsem byl mistr západních Čech, pak jsem byl mistr republiky, pak jsem těch titulů měl asi 10.
A takže jako to bylo vždycky to, že když mi někdo řekl, že něco nejde, tak já jsem dokázal, že to jde. No. To tě aj motivovalo svým způsobem asi. Přesně tak. Super. To je paráda. No a chcel sa spýtať, toto vlastne bolo o akých rokoch priebežne, toto, čo si hovoril teraz, že keď sa dostal prvýkrát do tej LMP3? No, tak popravde to boli, myslím, že 3 roky, 3 a půl roku zpátky, takže ja som de facto do tej doby nejezdil vôbec nic a de facto, řeknu, naskočil som úplne do vozu, ktorý prostě jakoby přeskakuje všechny ty kategorie. Já jsem nejezdil, jakoby, když to řeknu od mala motokáry, nic. Nejezdil jsem žádný auta, žádný Octavia, Cupy, nic. Prostě jsem skočil do tohohle a už jsem rovnou jezdil v LMP3. No. A pak samozřejmě jsem jezdil i závody do vrchu. Tam jsem si zkusil tu dvoulitrovou placku, což bylo taky super. A myslím, že v EC Homu jsem skončil třetí. Ale říkám, to byla okruhová placka, to nebylo přímo placka na vrchy, takže tam jsem byl dosti limitovaný váhou a samozřejmě tím nastavením toho. No a vlastně odkedy si ty začal, odkedy přišla ta prvá idea toho spravit firmu, ten Motorsport Simulator, .com. Koľko ti vlastne trvalo, pokiaľ si sa, to v podstate až asi, kedy to bolo prvýkrát, keď došla tá idea, pokiaľ sa dostal vlastne až sem, kde si teraz si to vybudoval do tejto formy, ktorú máš teraz. Kedy si prvýkrát dostal takú ideu, že idem teraz spraviť túto firmu, alebo táto idea ti prišla na rozum? Tato idea mi přišla tenkrát někdy večer, když jsem tak seděl a přemýšlel jsem právě, jak se dostat víc do toho motorsportu, a napadlo mě a přemýšlel jsem, co budu dál dělat, protože jsem věděl, že bez peněz do motorsportu asi těžko vlezu. Tak jsem přemýšlel, co jakoby dál dělat a co by mě mohlo bavit a co by mě mohlo živit. Ale musím říct, že samozřejmě první 3-4 roky jsme jenom přežívali, de facto se do toho jenom sypali prachy, ale my jsme to dělali prostě, že nás to s tím Pavlem Dykem, že nás to strašně bavilo prostě. My jsme jezdili po těch závodech, my jsme se snažili dostat na všelijaký závody a můžu říct, že já jsem byl takovej střelec, že když jsem volal na VTCR, na mistrovství světa, aby nás tam vzali, jakoby, že tam dovezeme simulátor, že si tam můžou jezdit, tak mi tenkrát řekli takovou cifru, snad 2 miliony v přepočtu, že si tam vůbec ani nemůžeme stoupnout na to, že do pedoku. Ale jelikož jsem věděl, že ten pedok je od čtvrtka otevřený a my máme dobře pomalovaný auto, i přívěs, tak jsem věděl, že ve čtvrtek se tam dostaneme. Takže jsme tam na brutální nadrzovku přijeli na mistrovství světa VTCR, zaparkovali jsme vedle těch kamionů a nikdo netušil, že by jsme byli až tak extrémně drzí na to, že by jsme tam vůbec byli a neměli jsme něco zaplacený. Nakonec to dopadlo tak, že ty borci, jako byl Michelis a další z těch VTCR, Tiago Monteiro, tak v 6 hodin po těch tréninkách večer k nám přišli a chtěli se svíct na tom simulátoru, takže tam jezdili a večer tam byly fronty těch závodníků. No a vlastně najednou nikdo nevěděl, odkud jsme se tam zebrali a byli jsme tam a nakonec tam prostě ty borci jezdili a my jsme tam měli perfektní reklamu a Tiago Monteiro tam jezdil a tak dále, takže my jsme si udělali super, super reklamu. Koronel třeba další koronel taky. No. Paráda. No a koľko ti vlastně trvalo v rokoch, kým si vybudoval ten... Tak já musím říct, že my jsme začali už jakoby díl, ale ta firma teď už je nějakých 8 let jako SROčko, takže de facto úplně zásadně, tak jakoby to nejvíc jsme začali před 8 rokama a postupně jsme to budovali a měli jsme zase trošku někdy nějaký štěstí, pak se objevilo někde video, který jsem nahrál na Facebook a mělo pak sledování asi 15 milionů během jednoho týdne. Wow, paráda. Takže tak. To jsou pěkné čísla. No. Jo, ale bylo blbý, že jsem to nenahrál na YouTube a hlavně jsem byl ještě tak, když to řeknu hloupej, já jsem tam neměl ani napsáno motorsportsimulator.com, takže to bylo celá blbý. Sranda. No, ja teraz akurát som si spomenul,
Včera som nad tým tak rozmýšľal, lebo bol pristavený, a ja si to už presne nepamätám, bolo to asi pred 3 alebo 4 rokmi, ja som jazdil halové vlastne indoorové motokári. A jeden tréning, ak som išiel akože na tréning, tak bol odstavený, bol proste nejaký príves s motoršportovým simulátorom. A tak vravím, pred Kart Arenou v Bratislave, a tak vravím, že idem si to skúsiť, a vtedy som tam strávil asi 3 hodiny za tým, no lenže včera som tak rozmýšľal, že tento Peťo má tie simulátory, že nebol to náhodou ten jeden z jeho simulátorov, tak som si pozrel, lebo na Instagrame mám vlastne video z toho, jak som sedel za tým motorsportovým simulátorom, tak to vlastne boli vaše simulátory, ja som... No jo, určite to bol vlastne Simrace SK, kde vlastne nám to de facto propagoval Maťo Homola. A Maťo Homola vlastně na tom trénoval na Simrace SK, takže de facto Maťo Homola i jezdil k nám do České republiky, kdy trénoval tenkrát jakoby u nás a byl i u nás jakoby na kempu, kde jsme spolu jezdili a trénovali na simu a připravovali jsme se. Mm-hmm. Takže to byl náš simulátor, teď samozřejmě ty simulátory máme zase jinačí, teď jsme vlastně vyvinuli 2 nový modely, úplně nový, takže teď je to zase trošku na jiném levelu, na jiné úrovni, ale tak to je, ten vývoj tam prostě musí být. Takže v podstatě, teraz já premietám na obrazovke v podstatě to Instagramové video, a včera jsem si to tak pozeral, jsem si tak uvedomil, že sranda, že jaký je ten svět malý v podstatě, ale tak asi veľa není takých simulátorů v rámci Československa, takže v podstate som si vyskúšal aj ja tvoj simulátor a musím povedať, že je to parádny pocit. A už len tá zmena z toho, že človek z takéhoto doma vyrobeného simulátoru sadne do toho, kde vlastne ty si, už len tie pásy, že ťa tak vcucnú do toho vlastne sedadla, priťahuje a potom to sedadlo ti dáva odozvu, je to paráda. No aj ozvučené to máte superácky. Čak počkaj, neviem, že či mi teraz pôjde zvuk, keď tam pustím zvuk, asi nejde zvuk. Nevadí, ale aj ozvučené to máte, čiže je to super odozvano, takže som si skúšil vás simulátor. No dobre, Maťo, máš nejaké otázky ešte? Nie, ja som vedel všetko super, všetko sa mi ľúbi. Počúvam. Chcel by som napríklad vedieť aj ešte k týmto simulátorom, že takto, keď ja som zase z toho druhého súdku, že či ste stávali nejaký simulátor, takedy takú na rally. Okruhové posledky. Ne, určitě ty simulátory, který stavíme, tak jsou vždycky na všechno. My tam vlastně v tom simu máme všechny softwary, i vlastně fakt rally, takže na každý je ruční brzda, na každý jsou třeba 2, 3 věnce, že jo, LMP, prostě klasický věnec na rally, takže vždycky do těch simulátorů máme integrovaný rally a hlavně na ty písty, který tam jsou, tak to rally je vlastně jakoby de facto nejlepší. Že jo? Ako když je tam ta zadní trakce, takže když jakoby ti to ulítne ta prdel pod zadkem, tak samozřejmě ten píst tě vychýlí. Takže to je jakoby taková ta hlavní devíza toho simu, protože těch simulátorů je strašně moc a my jsme právě i řešili, jakou technologií vlastně jakoby půjdem, ale nelíbí se mi úplně ta technologie taková tak na těch brutálních velkých pístech, kde prostě to se mnou mlátí doprava doleva. Protože mě je s tom za prvý špatně a za druhý si nemyslím, že to je úplně reální a nikdy v těch simulátorech člověk nedostane ty Gčka, který prostě by tam měl mít, takže pro ty závodní jezdce, nebo když si to vezmu já sám teďkon, pro mě je strašně důležitý odezva, že najedu na obrubák, takže mi to nadskočí, zabrní mi to a pak potřebuji zpětnou odezvu vlastně z těch zad, kdy prostě zatočím a lehce se mi to prostě utrhává. A myslím si, že to je pro mě maximum to, co potřebuju a nepotřebuju prostě lítat sem tam doprava doleva a sotva se udržím na silnici. Jo. To nemá s tím reálem, jakoby, si myslím, že vůbec nic společného. A jenom jako se snažit jako dělat nějaký Gčka, myslím si, že to nemá význam. Ty Gčka je to sice jakoby pěkný, ale na ty Gčka se člověk musí připravovat spíš fyzicky a ne v simulátoru. Ten simulátor slouží na to, abych se naučil tratě, abych prostě měl konzistenci, abych se naučil to různý manévry předjížděcí, defenzivní a takovýhle. Paráda. Takže tak. No, ja som toto, keď ste preberali, mňa zaujala jedna ešte oblasť. Skúšali ste už niekedy zaimplementovať do vášho simulátoru VR? Jasne, určite. VR, to sme skúšali, že už to prišlo, takže sme skúšali všechny brýle, skúšali sme aj teďkon ty nejlepší, stojí strašne moc peniaz, ale popravde musím říct, že
A na trénink jakoby reálných pilotů, nebo já teda můžu říkat i z vlastní zkušenosti, to není prostě ideální. Je to pěkný, když jsme někde na nějaký akci, že dostane člověk VR, nasadí mu brýle, teď ten efekt, wow, je to prostě pecka, ale ještě to rozlišení není takový, abych prostě, furt prostě člověk musí strašně moc ostřit, mám to prostě rozmlhavý vzadu, je to krásný, je to plynulý, ale stejně furt vidím nějaký monitor, to znamená, že jo, furt vidím jenom ten kousek, ale ten periférní pocit z toho, když mám třeba triple screen, jako mám tady, tak pro mě je jakoby lepší. Za další neumím si představit jezdit 2 až 3 hodiny v tom. Já když jsem v tom jezdil hodinu, tak když jsem vylez, tak nejenom, že mi bylo tak docela divně, tak i prostě byl člověk úplně ty oči měl vykoukaný a pak nemluvím o tom, jak se člověk potí. Jako jo. Mm-hmm. Takže myslím si, že jako já úplně nejsem pro ten VR a řeknu to popravdě, vždycky nabízíme VR k simulátorům našim a nemám jedinýho zákazníka, který by trénoval s VR. Mm-hmm. To se zajímavé. Všichni chtějí triple screen a to je prostě pro ně jakoby nejvíc, protože každýho ty brýle obtěžujou a jak říkám, ten periferní výhled tam prostě není. Že? Je to tam furt prostě jeden monitor. Nevidím doleva ani doprava periferně. Musím se prostě natočit. Mm-hmm. Takže jakoby jeden monitor. Jasné. Ráda. No ja mám z toho, ja mám z toho strašne podobný pocit. Ako ja som skúšal VR-ko, mám aj doma VR-ko, akože jedno z tých horších, z tých slabších, ešte akože nie, že slabšie, ale z tých prvších verzií, určite to je horšie ako niečo, čo je teraz akože strop, lenže stále mám podobný názor z toho, že stále mi tam chýba také to rozlíšenie tam slabšie a tá ostrosť tiež mi vadí, takže určite si myslím podobné. No dobre, no. Hovor. Ne, říkám, chtěl jsem říct, že pro mě jako jednoznačně ten triple screen, nebo dneska ty 49ky, že jo, ty LCDčka, a myslím si, že core třeba pro sim racing jsou absolutně dostačující, protože dneska i 34ky, když tam že jo, je ten radar a člověk jakoby vidí, kde to auto se zrovna pohybuje v tom sim racingu, tak je dostačující a jak říkám, co se týče i těch simulátorů, že v tom sim racingu samozřejmě nejde o peníze a že tam může být člověk nejrychlejší s volantem za 5-10 tisíc korun a s jedným takovýmhle monitorem. Spíš tyhle ty simulátory, co my děláme, tak jde vlastně o ten komfort a snažíme se přiblížit, aby ty simulátory byly co nejreálnější a vlastně my je děláme zákazníkům de facto na zakázku už jako s jejich tlakem brzdy a s jejich volantem, aby tam měli tu svoji citlivost, aby tam měli tu svoji sílu. Ale samozřejmě to se kříží napříč tomu sim racingu, že jo? To jako určitě všichni jakoby ví. Takže je to pak těžký i pro mě, jakoby, protože já nerad chci jezdit samozřejmě druhej, ale pak samozřejmě pokud nastavím ten simulátor na sim racing, tak už mě to ne úplně tak baví a jako když prostě potřebuji zase trénovat na ten reál, takže snažím se nějaký najít takový ten střed, a abych byl jakoby nějak rychlej, ale samozřejmě abych dodržoval to, co se mi hodí jako, a to, co budu mít v tom reálném motorsportu. Mm-hmm. Takže asi tak. Jasne. No super. Dobre, a chcel by som vlastne povedať všetci diváci, čo ste tu, a za chvíľu onedlho budeme vlastne robiť to okno, otvoríme okno na otázky, kedy budete môcť pokladať otázky. Samozrejme, prejdeme aj otázkami, ktoré ste už položili. Takže zostaňte tu a buďte trpezliví, za chvíľu sa k tomu dostaneme. Potom samozrejme aj vylosujeme jedného z tých, ktorí položili otázky. Ja sa chcem ešte spýtať, Peter, jednu otázku. Čo by si odporučil takto simracerom, keď sa pozerajú v podstate. Čo je podľa teba kľúč k tomu, aby si bol úspešný v simracingu? No, kľúč, abych bol úspešný v simracingu, tak ja v první řadě je základ je fyzická kondice a připravovat se fyzicky. To znamená makat na sobě, protože ten simracing jde v duchu toho reálného závodění. Ono, když je člověk dobrý simracer, tak v tom reálném
znám hodně dobrých simracerů, kterou pak mají samozřejmě váhu, mají problém s fyzičkou a neudělají 20 kliků, tak samozřejmě nemůžou, i kdyby dostali tu šanci, nemůžou si sednout do závodního auta. Já jsem to poznal samozřejmě v LMP3 a tak, že doopravdy tam, pokud člověk nemá fyzičku, nemá sílu, a když to řeknu, jezdil jsem na Slovači minulý rok a bylo tam strašně, strašně vedro, tak jsem měl v autě 65 stupňů. Takže to není jako sranda, takže doopravdy fyzička, to je asi základ. A pak samozřejmě je dobrý jezdit a kroutit a samozřejmě být v nějakým týmu, kde člověk může trénovat s někým lepším, že jo, aby ho posunul. Protože ty čo, mě by zajímalo, že jaký názor máš na to, když někdo hrá víc těch simů? Je to zlé, Takhle. Názor na to mám jednoznačný. Ono, když se někdo dělat něco na profesionální úrovni a chce se tomu věnovat, měl by se věnovat jedné hře, jednomu softwaru, protože kombinace těch softwarů je, dá se to, ale člověk tomu musí obětovat strašně moc hodin. A já si myslím, že to nemá úplně nikdo. A takže za mě, když chci jezdit R-faktor na špičkový úrovni, musím jezdit jenom R-faktor. Já jsem to teď viděl tady na tom svém simulátoru, kombinu R-faktor a asi to kompeticione. V R-faktoru se připravuju do reálu, asi to kompeticione používám právě na ty vytrvalostní závody. Tak to vidím, že musí mít úplně jinak přednastavenou brzdu, jako, že jo, protože asi to kompeticione, ta brzda musí být úplně jinak než R-faktor 2. A takže doopravdy, pokud někdo chce jezdit na profi úrovni, vždycky jenom jeden soft, nemyslím si, že kombinace bude vždycky bude někde, jak já vždycky jezdím do počtu. Jezdí do počtu, a ne na vítězství. Takže tak. Počul si, Kuba? Áno, no, hej. A ja by som to chcel prirovnať tomu, ja to prenesiem do hokeja, že presne teraz mi to napadlo, že to je to isté, ako keby hokejista si na každý zápas bral iné korčule, ja neviem, inej značky, že, lebo každý, kto hráva hokej, vie, že každá značka má iný sklon noža, iná tá topánka je postavená. Že ten človek možno vie hrať hokej, má tam tie schopnosti, ale v podstate tá korčula spraví ten mini rozdiel v tom, takže určite súhlasím s tým. Tak uvidíme. No, však majstrovstvá Slovenska sa teraz idú, tie, čo organizuje vlastne na Digital Motorsport, sa idú na dvoch simulátoroch, takže nemám na výber momentálne. Musím sa orientovať medzi dvoma. No dobre. Ideme ďalej. Posledná oblasť, ktorej by som sa ja chcel spýtať, a potom prejdeme na otázky od divákov. Ja sa chcem spýtať v podstate... Keď porovnávaš Real so Simom, a viem, že to je už taká otrepaná otázka, a v podstate a veľa ľudí hovorí, teda bude k tomu asi to, tá istá odpoveď, ale čo si myslíš ty, že je taký najväčší a najväčšie podobnosti Realu so Sim Racingom, a čo sú také najväčšie rozlišnosti Sim a Real? No, tak já bych to definoval tak, pokud ten simulátor je na takový úrovni, na té špičkový úrovni, tak si myslím, že ten rozdíl je strašně malej. Rozdíl je pouze v těch gečkách a v těch přetíženích, ale pokud mám doopravdy nastavený ten simulátor, jako třeba tady ten náš, nebo co když se připravuju, tak já mám třeba rozdíl na trati mezi reálem a simulátorem třeba 0,2. A beru to tak, že když dneska jsou laserské tratě, že jo, s přesností na pár centimetrů, dneska ty fyzikální modely jsou na takový úrovni, že to je prostě špica, a já musím říct, že tam jako, já tam, není tam žádný rozdíl, protože já když vezu do simulátoru, tak se musím stejně soustředit, mám tam stejný vypětí, takže minule jsem měl ty závody a chcelo mi i s nohou, že to je fakt jako, fakt extrémní vypětí a je to taky fyzicky náročný. Já mám na tuho volant, takže samozřejmě musím makat i na ty ruce a brzdu mám, nevím, asi 60 kilo tady zrovna, takže fakt musím brzdit dost aktivně. A takže pro mě to zase takový rozdíl zásadní není v tutom. Jediný, říkám, jsou ty přetížení, ty Gčka, že opravdu ty vás vysykají, když nemáte fyzickou kondici, tak já třeba na Slovakii ringu, tu druhou zatáčku jedu v té LMP3 plná 6 a vyjíždím tam 238 a výjezd je 246 km v hodině a tam jsem měl nějaký přes kolem 3G přetížení boční. To je fakt jako masakr. Takže v tom vidím jakoby velký rozdíl, ale jinak nevidím tam nějaký zásadní rozdíl, protože hodně furt mi říkají jako ty reální, jakoby reální jezdci někdy, že tam je strašný rozdíl, ale já musím říct, že když mi vleze někdo na simulátor
a tak okamžitě poznám jako špičkovýho jezdce to, co jezdí v reálu nebo ne, protože my jsme hodně objezdili těch závodů a všechno a lezli mi tam Monteiro a různí prostě i formuloví závodníci naposledy, když jsme dělali simulátor v Monaku, takže akorát jsme jsem pustil fotky sim racingové z tvojho a vidím, že tam Leclerca si tam mal aj malého a mladého Mick Schumachera. No přesně tak, takže i tyhle kluci a tam to je krásně vidět, že když doopravdy přijde fakt pilot, který umí jezdit jako fakt velmi dobře v reálu, tak samozřejmě sedne do simulátoru a během pár kol, i když to nezná jakoby ty auta, všechno, okamžitě je vidět, že to cejtí v tom simu a funguje. A pak ten pilot je i dobrý jakoby v tom reálu. Ale pak mi přijdou někdy nějaký reální závodníci, který jakoby si myslí, že jsou asi hodně dobrý a sednou do auta a nebo do toho simulátoru a najednou prostě se divím, jak vůbec může jezdit a jak vůbec může sedět v tom reálu. Samozřejmě je to otázka peněz, jo, dneska. Takže dneska může závodit každý a je na to potřeba jenom cash. Mm-hmm. Ale já musím říct, že opravdu ty piloti, který dneska nebo u nás jezdili, testovali a který fakt byli schopní, tak prostě uměli na tom simulátoru okamžitě a bylo vidět, že prostě jsou vyježdění a znají to. Jako třeba Leclerc, to je jasný, to jsou simracery, který jezdí furt, že jo, Verstappen a tak dále. A oni vlastně dneska je to jako jejich jakoby povinnost, že jo, tréninku. Mm-hmm. Měl jsem tu i Pepu Krále, že jo, ten s tím vlastně spolupracujeme strašně moc a ten prostě strávil na těch simulátorech strašně moc a ta příprava prostě na těch simulátorech je zásadní a dříve, co se strašně tvrdilo, že simulátor je k ničemu všechno, tak dneska i ty, který vlastně ten simulátor jako na něj nadávali a všechno, tak ho dneska využívají a když to řeknu, ho od nás si kupujou, aby se připravili, protože zjistili, že ten simulátor je strašná výhoda a strašná úspora peněz. Mm-hmm. A akorát si to někdy uvědomili až pozdě, no. Až to odkoukali od těch nejlepších. My jsme byli i třeba na SPA, na 24-hodinovce, kde si nás objednal VDS tým, který jel 24-hodinovku a ty kluci tam museli trénovat 4 dny dopředu a každý na tom simulátoru strávil minimálně 3 hodiny denně, takže tak. No. Jasně. Takže za mě Real versus simulátor je pouze nějakým v Gčkách přetížených, ale není tam nějaký zásadní jakoby rozdíl. Prostě já jedu úplně stejně v reálu, jak jedu v simulátoru. Mm-hmm. Paráda. No ja, to som sa ešte chcel jednu vec poslednú spýtať, prejdeme na otázky potom. Myslíš si, že zohráva nejakú rolu? Mňa to zaujíma, že v podstate tie simulátory je to tak kvázi nejaký taký virtuálny svet, je to taká nejaká virtuálna realita. A môže to byť, môže zohrávať aj rolu to, že napríklad keď je teraz niektorý starší závodník, hej, ktorý je, že má, ja neviem, 50 a 55 rokov, ale je akože dosť dobrý, skúsený v reále, len proste sadne za ten simulátor a tým, že v podstate on v mladom veku nemal vlastne tú skúsenosť s tým virtuálnym svetom vôbec, že počítače, monitory a vnímanie takto tejto virtuálnej reality, že môže aj to zohrávať rolu? Tak určitě. S týmhle zákazníkama se setkáváme dost často. Já musím říct, že teď se to dosti zlepšilo a že i tyhle ty starší jakoby reální závodníci už dneska na ty simulátory koukají taky jinak. Ale znám samozřejmě i takový, který si do toho simu jako sednout nechtějí, ale pak samozřejmě vidí u těch mladých, že s nima se těžko můžou porovnávat. Ale ano, oni to trošku vnímají jinak, protože k té technice IT prostě nic jim to neříká a je pravda, že my jsme i těmhle ty simulátory přizpůsobili právě těmhle těm lidem, protože oni samozřejmě sotva umí kliknout na myšku a neví, kde je start. Takže jsme to udělali na tlačítka, že prostě jenom pustí hru a pak jenom točí volantem. Jo. Takže jsme to museli strašně osekat a udělat to právě i pro ně a pak samozřejmě zjistili, že je to super a teď jsme znova prodali jednomu závodníkovi, který má kolem 55 nebo 56 let a vlastně pochopil, jak je to špica a prostě teď furt jezdí jako blázen a říkal, bože, že jsem si to nekoupil už dřív.
protože zjistil, že za jeden víkend to, co projezdil, tak měl vlastně simulátor a může si na tom jezdit kterýkoliv tratě na světě, s kterýkoliv autama a zjistil vlastně ten bonus. Takže oni na to postupně přijdou, ale musí si to ošahat, musí si to vyzkoušet. Ale je pravda, že i jsou některý, který prostě jsou takový, že si to vyzkoušet nechtějí. No. Mm-hmm. Jasne. Ja som to myslel tak hlavne, som to tak chcel z toho schopnostného hľadiska, z takého toho, vieš, že ja neviem, napríklad, ja mám pocit, že už aj ja taký, že som začal sa venovať tomu sim racingu, keď som mal 21, v podstate nejakých 4 roky, 5 rokov dozadu, 22, a že keď tí chalani, ktorí to jazdia od 13 do 14, tak neviem, či to je, možno je to spojené s tým, že si vybudujú konkrétne tie reakčné schopnosti a v podstate tieto koordinačné schopnosti, alebo je to s tým, že dokážu vnímať tú virtuálnu realitu trošku a možno na lepšej úrovni ako ja, ktorý som sa tomu začal venovať trošku neskôr, vieš, z toho schopnosti hľadiska. Ja rozumiem tomu, na co si ptáš. Jo, je to tak, taky som si toho jakoby nejakým stylem všimnul. Ty mladí prostě se naučí určitý věci, prostě, že jo, jak to katovat, jak tohle, jak tamto, ale ty starší, oni se snaží jet to samé jak v reálu nějakým stylem. Tam to mají tak nějak naučený, ale to občas v tom simracingu nefunguje, což víme, že jo. Co se týče i nastavení setupu a takovýhle věci, že vím, že když třeba, já nevím, nastavu v reálně auto nějak nastavím a samozřejmě, když to udělám tady jako my na tom simu, tak to nikdy není tak, jsou tam prostě různý odchylky a je to jinak. Mm-hmm. Ale samozřejmě ty mladí, jak vyrůstají v této době, tak oni strašně na tom tráví času, že jo? Co si budeme povídat. Já když jsem byl mladý, jezdil jsem sim racing, tak jsem taky na tom trávil 5-6 hodin denně a je to neporovnatelný s tím, když se na tom jde někdo sklouznout na 2 hodiny za týden. Jo? Takže ty mladí prostě to mají, jakoby, když to řeknu, vyježdění a znají to všechno a pak samozřejmě my, jakoby ty starší, pak těžíme z nějakých spíš zkušeností a mm-hmm. Je to tak, no. Já si myslím, že to hlavně o té vyježděnosti je, že prostě kroutí a mají na to prostě čas a za druhý oni nepřijdou z práce zdrchaný, jak my, že přijdeš z práce, seš hotovej, pak si na to večer vlezeš, pak zjistíš, že seš unavený, protože jsem ještě po tréninku fyzickým, takže a on prostě, když nic nedělá, celý den si hraje a má na to čas a je v pohodě, tak je to jiný, no. Mm-hmm. No super, dobre, ďakujem. A v podstate z mojej strany to bolo všetko, prebrali sme všetky témy, ktorých som sa chcel v podstate dotknúť. Martin, ak máš niečo kľudne, spýtaj sa teraz. Ak nie, môžeme prejsť vlastne na otázky od našich divákov. A chcem sa poďakovať, že ste tu a že sledujete. Takže kľudne píšte tí, ktorí ste ešte nepoložili otázky teraz a položte ich teraz. Ja prejdem vlastne od začiatku, ak sú tu nejaké otázky a začneme hneď prvou, ktorá je od Pickle Rika. Jaký má najlepší sim a reálny zážitek zo závodenia? Asi teda Peter. Aký je tvoj, aký je tvoj najlepší sim zážitok? A aký je tvoj najlepší a reálny zážitok v rámci v závodení? Tak asi, já nevím, sim racingový zážitok, já bych to asi nechtěl brát jako na hardware, jako to, že jsem seděl v nějakým simulátoru nebo v tom našem a je prostě extrémně drahý, má nejlepší komponenty, to asi ne. Já si myslím, že nejlepší sim racingový zážitek můžu sedět na židli, ale hlavně, že tam jedu prostě s borcema, který jsou prostě fakt super, zazávodíme si a prostě tak bych to definoval. Ale to, že sedím v simulátoru za 100 000 euro, nemyslím si, že může být, jako jasně, je to super, ale a já si myslím, že zážitek je vždycky super, když jedem 12 hodinovky, 24 hodinovky, ten prostě tak prostě má takový určitý náboj a to si myslím, že je nejvíc. A to, jestli sedím na židli a mám plastový volant anebo simulátor za milion, myslím si, že je asi jedno. Takže zážitek je pro mě vždycky, když můžu závodit s klukama a v nějaký komunitě, která prostě je super. Takže to je tak. A co se týče závodu v autech, no ono, já si myslím, že největší pro mě zážitek byl určitě v Barceloně. V Barceloně na 24 hodinovce. Já jsem bohužel před tím, nevím, jestli to asi tady říkat, ale myslím si, že to bylo součást mého života a bylo to i na Facebooku. Mě vlastně před Barcelonou a před těma dvouma závodama do vrchu
mi zjistili, že mám rakovinu, takže jsem byl docela z toho takový špatný, ale samozřejmě nikdo to nevěděl, takže jsem šel na nějakou operaci, měl jsem strašné bolesti, a bylo to brutál a potom po těch závodech, vlastně po té Barceloně, jsem šel na ty chemošky brutální, ale objel jsem tenhle ten závod, tu 24 hodinovku a de facto jsme vlastně jakoby by vyhráli a bylo to úplně úžasný, protože já jsem tam odkloučil snad 900 km i v noci a říkám, postupně jsem to pak nějak dal do vedení, takže jsme vedli a já jsem i tenkrát zakončoval tenhle ten závod a musím říct, že to bylo pro mě úplně prostě masakr a de facto jsem měl fakt i slzy ve očích, protože já jsem si dokázal něco, pochopil jsem, že jsem dokázal něco, co jsem vždycky chtěl a že jsem prostě byl v tom závodním autě a to bylo prostě pro mě jakoby nejvíc. No a pak samozřejmě ta Dubaj, no, ale ta byla zase bohužel na té vodě, takže to bylo takový divoký, ale bylo to zase super, protože mě po týhletý, po tomhle tom, co mi diagnostikovali, mi řekli, že budu rok na kaši a že budu úplně v prdeli a já jsem vlastně dokázal, že za 2 měsíce po těch brutálních chemoterapiích jsem startoval v Dubaji, protože když jsem to řekl doktorovi, říkal, že je to nemožný a já jsem dokázal, že to je možný. Pfu, tak to je silný příběh. A ak se smím spýtať, jaký typ rakoviny si mal? Měl jsem, asi bych to úplně nerozebíral, ale měl jsem fakt takový 3 v 1. Mm-hmm. Bylo to dosti agresivní, takže mi museli dát ty nejbrutálnější chemoterapie. A musím říct, že to bylo opravdu peklo. Já jsem tam totiž ještě přijel vlastně z těch závodů, já měl ještě pomalou tašku. A když jsem tam byl nastupoval, tak doktorka mi říkala, na co mám tu velkou tašku? Já říkám, no já tam mám švihadlo, nějaký věci na posilování a takový, co tady budu dělat, jako, že jo, celý ty dny. Tak ona na mě koukala, jestli mě rovnou nezavřou do bázince. Je pravda, že jsem pochopil po týdnu, že asi posilovat nebudu ani klikovat. Ano, pak to nabralo brutální ráz, ale když já jsem potom brutálně chodil, já jsem měl takovou svoji metodu a myslím si, že jsem to měl tak nějak v hlavě zafixovaný, že prostě chci jet na ty závody do Dubaje a prostě já jsem chodil strašně moc, pil jsem strašně moc a ty lidi, co tam vlastně žili nebo byli se mnou, tak vlastně oni, že jo, tam samozřejmě vedle mě umírali, ale já jsem od rána do večera chodil, já jsem chodil sem tam a člověk jakoby hoří zaživa, takže to vlastně je velký problém. Člověk hoří, má strašné bolesti a je mu špatně, ale já jsem to nějakým stylem takhle vychodil. No a potom jsem byl izolovaný vlastně tady na firmě. Nejdřív jsem se sice plazil, pak jsem zase už chodil, no a pak po 14 dnech, když jsem tam přišel, tak mi vlastně doktorka říkala a ptala se mě, že ty výsledky mám nějaký dobrý, jestli jsem vůbec na té chemoterapii byl, ne? Že tam mám jenom trošku nějaký malý krvinky, jako mín krvinek a to já říkám, no jasně jsem byl, že jo. No a po těch dalších pak jsem začal trénovat, běhal jsem, bylo mi strašně, ale já jsem tuhle tím stylem, protože jsem chtěl prostě strašně na ty závody jet a chtěl jsem do té Dubaje, protože jsem vždycky o tom snil a prostě byl to můj sen, tak jsem prostě strašně dřel a vlastně jsem to jakoby nějakým stylem ze sebe dostal. No a pak i ty výsledky, které přišly, tak vlastně zjistili de facto, že jsem čistý a že to je dobrý, takže já, jako, to je asi pro mě největší vítězství. No. Tak to je paráda. Ako klobuk dole za tento boj, který si zvládol a dúfam teda, že do budúcnosti bude všetko tak, ako má, že budeš zdravý, to je hlavné. No a pak ta Dubaj, co jsem tomu, tak jestli všichni víte, tak tam to bylo krásný. Tam jsem objel asi, nevím, jestli 3 hodiny v autě a pak začal brutálně chcát a pak tam bylo 5 metrů vody, no, takže. To jsem si jako úplně nemoc zajezdil. To bylo 2019, že? Albo 18? A 19. Nebo 20 vlastně, 20 myslím, že. Či milý rok. Ale zážitek dobrý, no. Paráda. No dobre, ideme na ďalšiu otázku a ďakujeme za túto úprimnú spoveď. A ideme ďalšiu otázku. Michal Harmáček. A je veľký rozdiel medzi vnímaním auta skrze kvalitný volant vlastne s force feedbackom a realitou? Na to si šťastie už odpovedal, ale tak zhrn to v rýchlosti. Když je nastavený správny FOV,
a vlastně správně to nastavený, tak ten pohled, já mám vlastně, jasně, používáme třeba 3x55 LCDčka, to je fakt jako dost velký, ale pokud mám takhle ty LCDčka, jako mám tady, mám 3x32, vlastně triple screen, tak to mám nastavený tak, že to mám de facto jako v reálném autě, i ten výhled, takže já když jsem si to měřil, tý LMP3 tam de facto nevidím nic, jenom takový malinký okýnko, tak mě to vychází, když jsem si dal ten R faktor úplně stejně, takže já mám pohled úplně stejný, de facto do boku se taky v tý LMP3 neotočím, takže na zrcátko nevidím, nebo na tu kameru nemůžu zase dát hlavu, takže vesměs to vidím úplně stejně. Takže za mě 3x32 obrazovka asi úplně stačí. Super. A používáš televizory či monitory? Ne, co se týče tady těch, tak používáme vlastně klasický monitory. Jedeme to na 144 Hz. A co se týče těch panelů, tak nepoužíváme televize, ale používáme speciální panely komerční. Super. Ďalšia otázka, ideme ďalej. Ďakujeme za otázku Michalovi a ideme na ďalšiu. Bohumil Steiger. Peťo, aký šport neuznávaš, ak je nejaký, ktorý neuznávaš? Ja neviem asi, jaký sport bych neuznával. No, jako popravde každý sport má něco do sebe, ale ja bych určite třeba nemohol dělat nejaký tancování. No. Takže ja nemám rád úplne moc takový ty ženštělý sporty, mám rád takový ty chlapský, ale že bych nějak sesekával nějaký jiný sport. Já si myslím, že i šachy prostě jsou sport. Tady jsem viděl, jak oni musí trénovat a trénovat tu paměť, tak pro mě to bylo strašný. Takže já si myslím, že každý sport má něco do sebe a nedá se odsuzovat každý, když se dělá na vrcholový úrovni. Pravda, souhlasím. Týmto sa chcem poďakovať Mototomkovi a vlastne Zdenkovi Šmardovi za ich aktivitu v čete. Ideme ďalej na ďalšiu otázku. A ďalšou otázkou je, myslím, že od práve Mototomka, od Dominika. A čo by si povedal, že je podľa teba najlepšia vec na simracingu, ktorou nám reálni závodníci mohou závidieť? Tak to úplne vieme jednoznačne. Myslím, že môžu... viem, čo povieš. Mohou nám závidieť akoby tu super komunitu, ty kamarády, ale hlavne, že tam je taková nevraživosť, ale tá, jak bych řekl, jak bych to nazval, je tady větší konkurence. Jo? Co se týče těch reálných závodů, tam jezdí buď, že se narodím syn, nebo že jsem pracháč, anebo mám omylem nějaký štěstí a dostal jsem se k tomu, ale je dobrý, že ten simracing, že to můžou jezdit všichni relativně, i ty kluci a všichni, který nejsou tak finančně jako, jak bych to definoval, prostě který nemají tolik peněz, tak můžou to jezdit všichni, že jo. Je to takový sport, který nestojí relativně tolik peněz a tak to si myslím, že je největší rozdíl. A jak říkám, v reálu těch, kolik dneska těch závodních jezdců je, že jo, jsou to prostě jenom vyvolení lidi, ať jsou to v GTčkách a ať jsou to, já nevím, v těch VTC nebo v TCRkách, prostě vždycky to začíná tak, že musí být otec, musí mít prachy, dostane tam svýho kluka nějakým stylem a když pak je trošku dobrý, nasype do toho strašní miliony, tak pak ho třeba někdo vezme a trošku nějakým stylem pokračuje, ale v tom simracingu ta komunita, tam je miliony lidí a prostě strašná moc konkurence. Vidíme to na těch simracingových závodech, že je třeba, já nevím, 20 jezdců do půl vteřiny, což prostě v reálu jakoby moc není. Mm-hmm. Paráda. Super. Další otázka. Od dalšího diváka, normální divák, to je jeho vlastně konto. A pozdravujeme, ďakujeme Motodomkovi za jeho otázku. Takže normálny divák sa ťa pýta, normálny divák, pamätám si, že aj minule podal zaujímavú otázku aj tentokrát. Aký má Peter názor na ženy v motorsporte? Bol by si ochotný ísť so ženou v endurance závode v LMP v jednom týme? Tak ja na to názor mám asi takovej, že jako určitě, a já jsem právě zrovna v Dubaji startoval s jednou takovou, která jela letos Le Mans závod právě v tom ženském týmu a já musím říct, že byla velmi dobrá
a překvapilo mě, jak prostě jezdila. Takže jako pokud ta ženská nějakým stylem jako je dobrá, proč ne? Jako, nevadí mi to. Vadí mi určitě, když mě porazí. Mě vadí teda, když mě porazí každý, ale vadí mi, když mě porazí ženská, tak to jsem asi dvojnásobně naštvaný. Ano, a vím, o čem rozpráváš. Ideme ďalej. Normálny divák, ďakujeme, ideme ďalej. Bohumír Steiger, ďalšia otázka v rýchlosti odpovie Peter. Ktorý simulátor ti přijde najreálnejší, sorry, Air Factor, ACC, iRacing a tak ďalej? Za mňa popravde přijde nejreálnejší Air Factor 2. Je tam asi nejlepší fyzika. Pro nás je to ideální i z toho důvodu, že samozřejmě můžeme to modovat nějakým stylem, což v Assetto Competizione nejde. Jedině pak ještě v Assettu. Ale za mě, co se týče fyziky a to, co třeba já jsem teď zkoušel zrovna v Air Factor 2, jak říkám, Norma M30 anebo ten Ligier, ta LMP2 je prostě masakr a prostě jako absolutně shodný s reálem, takže za mě asi Air Factor 2, ale samozřejmě to asi to kompetice neperfektní pro ty vytrvalostní závody a to je vidět, že dneska všichni přechází na ty vytrvalostní závody tady do toho. Akorát mě trošku mrzí, že tam nejsou právě tyhle ty placky, protože já mám rád takový ty auta, kde je ta aerodynamika a v těch GT3 to tak není. No. Mm-hmm. Super. Takže máte odpověď na vašu debatu, Motodomek a Zdeněk. Adam a Dedinský sa ťa pýta, Peter, a Petr, koľko euro ročne ťa vyjde tento šport, ak vieš to zhrnúť? Asi no, to ťažké takto zhrnúť do kopy. Ale takhle, jako popravde, jak bych to definoval, no, já určitě samozřejmě mám ty podmínky teď jako inačí než asi někdo jiný, ale řeknu to tak, že pokud jsem aktivně jel tu sezónu, tak určitě dá se mezi 50 až 100 tisíc euro. Je to. Super. Což je jako velký masakr a právě proto říkám, že poměr simulátor versus reál, když to řeknu poměr fan, vždycky pro mě vítězí simulátor. Já tady mám Caterham, nebo tam mám Lotus a když to řeknu česky, když mám jet na okruh s Caterhamem, mám tam jezdit hodinu nebo dvě, teď musím, že ho vzít vlek, jet do mostu, teď to všechno připravit, takže celý den v ryti, jezdím tam de facto hodinu, maximálně dvě. Teď kolik to stojí peněz, nákladů a všeho, já si radši vlezu tady dneska už za ten sim, zajezdím si prostě s lidma na trati, ne v Mostě, ne v Brně, že jo? A na kterýkoliv trati, Nordschleife a všechno. A pro mě je to jakoby dneska pomalu už jako větší zábava, ten sim racing de facto pomalu než ten reál. Jako nedá se to tak úplně, samozřejmě ten reál, je to adrenalin, ale je to taky hlavně adrenalin o tom, jestli když to rozsekám, jestli vezmu hypotéku a nebo prodám halu. Že jo? Jasné. No v tomto by som doplnil, ja som vlastne jazdil veľa s tým Alexom Fangom, mám s ním aj jeden rozhovor, myslím, že štvrtý. On jazdil TCR šampionát Ázii niekoľko rokov a jeho som sa toto presne pýtal a on mi povedal tiež tak akože veľmi z nadsádzkou, není to vôbec ako také úplne presné, ale mne povedal, že jeden závodný víkend v rámci TCR šampionátu TCR Ázia ho vyšiel okolo 20-30 tisíc eur. Je to tak, samozřejmě já můžu třeba říct i z té Dubaje, tam já jsem dostal nabídku, protože vlastně v té Barceloně, v té GT4 jsme tam vyhráli, takže potom jsem dostal velmi, velmi solidní nabídku a můžu říct de facto, kolik to bylo. Takže já jsem de facto měl za 10 000 euro 24 hodinovku Dubaj, a byla to úplně špičková. A ty jezdci, který vlastně jeli se mnou, tak ty platili 40 tisíc euro. Mm-hmm. Takže tak. Super, ideme ďalej. Posuneme sa na ďalšiu otázku, ktorou je... Ďakujeme, Adam, za super otázku. Jaro je ďalšou otázkou. Jaro Olejar a tiež už stály divák. Ďakujeme. A môže byť dobrý simracer aj ten, čo nemá žiadne skúsenosti z reálneho motoršportu?
To sme už ako tak tiež kvázi prebrali tieto otázky, ale tiež v rýchlosti... Určite môže byť vynikající simracer, pretože ja som byl taky vždycky jenom simracer a pak som jakoby do toho reálneho závodí nastoupil. Ja ešte říkám jednu vec, ne úplne každý simracer môže byť dobrý reálny závodník. Jde o to, v jakém autě jede, a měl jsem i takový nějaký příklad, že samozřejmě třeba ta LMP3 nebo ta placka funguje na přítlaku. A je to o tom, že člověk na to musí mít v hlavě to, že když jede do zatáčky 180, tak vylítne, a když jede 230, tak ji v klidu projede. Jo. Takže na to musí člověk jakoby mít, nesmí se bát a musí relativně i zapomenout na to, že když to roztříská, tak ten přední nárazník stojí třeba 40 tisíc euro. Jo. A je pravda, že já, abych se jakoby i dostal mezi ty lidi a vlastně byl jsem nějaký úspěšný, tak tohle jsem vždycky musel zapomenout, protože když to řeknu česky, kdyby se mi tohle stalo nebo něco, tak jsem de facto skončil. Já jsem strašně riskoval a skončil bych, jo. Protože bych musel snad, já nevím, co všechno prodat. Mm-hmm. Jasné. Ja si myslím, že v tomto veľmi aj pomáha tento faktor, čo si hovoril ty, že dobre je mať skúsenosť z nejakého športu, v ktorom sa priestorovo orientačne pohybuješ. Aj keď sa to napríklad, ja neviem, porovnám to s hokejom, aj keď že nepohybuješ sa tam v nejakých extrémnych rýchlostiach a nezabiješ sa, keď spadneš, ale ten faktor toho, že sa naučíš priestorovo orientačne vnímať tú rýchlosť a ten pohyb svojho tela, možno, že aj to by mohlo pomôcť. Preto hovorím, že ten simracer, ktorý nikdy v živote nerobil žiadnu činnosť nejakú športovú alebo nejakú pohybovú a mal by v podstate sa z toho virtuálneho sveta presunúť do reálneho sedadla, tak podľa mňa taký by mohli mať väčší problém. Určite, jednoznačne ty, co dělají ten sport na vrcholový úrovni, tak prostě ty předpoklady mají úplně, si myslím, že jakoby inačí, a to bylo asi i vidět jakoby u mě, no, že... Ja si tiež myslím. No dobre, ideme na ďalšiu otázku. Marek Kašák, ďakujeme raz Jaro za otázku. Marek Kašák, aké si mal pocity, keď si prvýkrát sedel v tej LMP3? Jaký som mal pocity? No takhle, ja ti môžu říct, že som asi tak o 10 let zestárnul. Protože když jsem si do toho poprvé sednul, tak já vůbec nevěděl, co od toho čekat. Já jsem byl úplně z toho hotový a já jsem pomalu týden předtím nespal. Protože jsem si říkal, já když to rozsekám, tak zadlužím snad ještě dvě pokolení po mně. Takže to byl velký stres a hlavně já jsem měl i takovou smůlu v tom, že když jsem vyjel zrovna do toho prvního tréninku, tak přede mnou ten borec mu začal chcát olej a já jsem v té jedné zatáčce vlastně vylítnul na tom oleji, takže jsem to sotva ustál, malem jsem to rozbil během 5 minut. A pak ten borec skončil v jedné šikaně a já, když jsem chtěl zatočit, tak to nešlo, tak jsem okolo něho projel asi 10 cm. Takže jsem vylez z auta a říkal jsem, já už do toho snad nevlezu, jako, jo, protože jsem byl úplně, ale úplně na kaši, nervózní, no a pak jsem si do toho jako vlez, ale říkám, tyhle ty závody mě asi stály 10 let života. Pak samozřejmě, když už jsem se rozjel, jo, byl jsem strašně nervní, ale když už jsem se rozjel, já jsem se samozřejmě musel naučit i co s tím autem, že jo, ono, tam člověk, aby dobře odstartoval, aby mu to nechcíplo, aby se dobře rozjel, všechny dodržoval, všechny ty věci, pak samozřejmě tam musí člověk kontrolovat olej a já nevím co, všechny teploty a takovýhle, takže je to docela jako hodně informací bylo a ještě závodit jako hodně, no, samozřejmě bylo to náročné. Určitě. Ale zvládol si to. A za to gratulujeme a akože super. Ideme ďalej. Otázka. SK Svat 13 a.k.a. Ivan Hruška. Ktorý simracing komponent je podľa Petra najdôležitejší alebo dôležitejší? Kvalitné pedále alebo volant? Já si myslím, že kvalitní pedály. Dneska to kolečko točí sem a tam každý. De facto ta citlivost se dá dobře nastavit a víme, že v tom simracingu čím víc force feedbacku, tím víc je člověk pomalejší.
Takže za mě jsou nejdůležitější ty pedály, protože ty brzdní body, o tom to je. Já jsem to právě teď řešil v tom asi to kompeticiu, nebo jsem si furt říkal do prčic, jak je možný, že všichni mě přebržďujou a já brzdím na 120 a sotva to ubrzdím. Pak jsem samozřejmě ubral nějakou citlivost na té brzdě a už to funguje trošku jinak. Takže já si myslím, že nejdůležitější jsou pedály a pak teprve ten volant. Super, to je dobré vědět, takže odinštalujte dobré volanty, nainštalujte staré lečky. důležité je mít obojí dobrý. Ale jasné. Super, posledná otázka, čo tu vnímám, Marek Kašák. Zúčastní sa Peter 24 hodinovky v ACC, myslím, že naráža na Interkomunitál. Určitě bych chtěl, určitě už to domlouvám a chtěl bych se zúčastnit a snad i budu mít čas trošku potrénovat, takže za mě určitě. Já i de facto hodně i přemýšlím a co jsem tady i říkal před tím klukům, že vlastně můj další, nebo chtěl bych postupně založit nějaký e-sportový profi tým, který bude jakoby motorsport simulátor, takže bych se k tomu chtěl trošku začít víc věnovat, protože samozřejmě jsem v simracingu byl, pak jsem trošku od toho odplul a teď samozřejmě zase chci do toho simracingu trošku víc dělat, takže v nejbližší době bych chtěl založit profi i sportový tým, který bude prostě na profi úrovni, který bude mít kvalitní piloty, zázemí a všechno, takže postupně mě možná budete vídat i více v těchto těch virtuálních závodech. Paráda. No, ja by som chcel dodať k tomu, že v podstate možno tam dojde aj k spolupráci medzi nami dvoma, teda pravdepodobne. Rozmýšľam, že teda sa zapojí do vášho týmu, teda ak stále bude platiť vaša ponuka, ak nenájdete niečo lepšieho. A zväzieme sa spolu. Ja robím teraz v podstate na posledné majstrovstvá Slovenska som robil také výstrihy z mojej prípravy na to, ako sa pripravujem na jednotlivé významné závody. Takže čakajte na video, ktoré bude aj vlastne ohľadom TCR závodu najbližší pondelok. Tiež to zostriham celú tú moju prípravu aj so závodom. No a samozrejme, ak pôjdem aj tento 24-hodinový závod s Petrom a našimi kolegami a budem sa na to pripravovať, tak určite spravím nejaký zostrih zaujímavých momentov, ako sme sa pripravovali. Takže zostaňte tuned a určite budú nejaké updaty aj ohľadom tohto. No dobre, poďme si dať dokopy vlastne vaše mená. Mám ich tu nakopírované. Hodím to do Wheel Decidera a môžeme vylosovať jedného z vás, ktorý v podstate vyhrá 20-dolárovú poukážku na nákup v Steam. 20-dolárovú preto, pretože, za čo sa poďakujeme, minulý výherca navýšil vlastne tento týždňovú výhru o jeho výhru, takže tento týždeň ideme súťažiť o 20 dolárov na nákup v Steam. Takže pustím to do Wheel Decidera. A malo by toto tam byť, apply, perfekt, hodím to na screen, ok, takže máme tam Wheel Decider, máme na screene, na streame, takže ideme na to, 3, 2, 1, poďme na to. A super, Jaro Olejar. Gratulujeme a týmto ťa pozdravujem a ďakujem za účasť na našom streame a myslím, že viem, ako sa spojíme, pretože sa poznáme, takže ti posielam a výhru vo forme 20 dolárov na nákup v Steame. Takže ďakujeme. Super, takže to by bolo k dneskajšiemu rozhovoru. Týmto sa chcem poďakovať Petrovi, že vlastne zozdielal s nami jeho príbeh a v podstate otvoril sa nám možno v niektorých témach, ktoré ešte neprebral niekde inde. Takže som rád, Peter, ďakujem. Ja taky moc ďakujem všem divákom, čo to sledujú a som rád za takovýhle de facto pořad, ktorý vlastne ty delá, že to ja taky rád na to koukám a rád koukám na tyhle ty příběhy těch lidí, protože jsou to z různých sportovních odvětví a nebo kdokoliv.
A jak říkám, kdyby určitě někdo chtěl nebo cokoliv nějakou radu ohledně toho simracingu a ohledně nějakého hardwareu a všeho, klidně není problém, napište mi sem na Discordu na cokoliv, rád vám poradím, protože těch zkušeností a těch toho hardwareu, co jsme měli a co vlastně máme, že jo, dneska všechno, tak máme velké zkušenosti a určitě si myslím, že v tomhletom mám co nabídnout, takže klidně není problém, zavolejte, napište a děkuju moc, že jste teda sledovali. Ďakujem aj ja, ďakujem aj tebe, Peter, za tvoje slova k nášmu simcatchingu, ďakujem všetkým divákom, ktorí ste tu a chcem vás poprosiť, tí, ktorí ste tu a ešte ste nehodili subscribe a vlastne tým, že hodíte subscribe, podporíte našu vlastne túto tvorbu a dáte nám vedieť, že sa vám to páči a vlastne motivuje nás to určitým spôsobom do ďalšieho programu a do ďalšieho pôsobenia, takisto môžete hodiť like na facebookovej stránke, a ktorú vidíte v popise a ostatné info tam tiež môžete nájsť. Super, takže týmto sa rozlúčim s môjim hosťom Petrom a aj s môjim spolu usporiadateľom Martinom, takže pekný večer vám, vy máte ešte pekný večer, mne ešte pekný zvyšok dňa a vidíme sa v ďalšom dieli a simcatchingu. Čaute, chalani. Tak jo, ahoj, mejte sa. Čaute. A brzo na trati. Vidíme sa na trati určite. No dobre, takže týmto by som ukončil náš ďalší diel, ktorý si myslím, že bol bohatý rôznych informácií a zážitkov od veľmi skúseného človeka v rámci tohto v tejto oblasti záujmov motorsportu a simracingu, takisto ale aj v oblasti biznisu, ktorý vlastne dokázal vybudovať biznis v oblasti, ktorú má rád a v ktorej sa venuje do takej sféry, že v podstate je československý známy nielen, ale aj svetovo a dokáže si s tým zarábať a slušné peniaze, myslím, pretože je schopný vďaka tomu sa venovať aj reálnemu motoršportu, takže za to som bol vďačný, že sme tu mali Petra Lisu. Poďme si ukázať nášho posledného hostia v rámci tohto programu. A tohto mesačného programu a tým bude Tomáš Bekefy, znova ďalší veľmi zaujímavý host, teším sa na neho, pretože Tomáš je v podstate traťovým maršálom, pôsobí aj ako traťovým maršálom na Slovakia Ringu a myslím, že robil aj medical car niektoré závody v nedalekej minulosti. Takže určite bude o čom sa baviť, nejaké zaujímavé príbehy z jeho uhla pohľadu a z jeho vlastne sféry, takže budem rád, keď sa znova napojíte a ako som povedal, hoďte subscribe, like, budem rád a zozdieľajte prípadne, keď môžete a vidíme sa ďalší týždeň v štvrtok o 8. takéhoto istého času, stredoeurópskeho času, 15.4. A tak ďalej. Takže to by bolo na dneska všetko. Pekný večer, vidíme sa a držím vám palce vo vašom simracingovom pôsobení. Čaute.